Tradice výuky tvůrčího psaní v České republice není moc hluboká. Možná právě z tohoto důvodu najdeme mnoho různých výkladů pojmu tvůrčí psaní nebo také kreativní psaní. Po 5 letech studia tvůrčího psaní na vysoké škole, 12 letech intenzivní praxe v oboru a 5000 proškolených kurzistech se můj přístup ustálil v něco velmi specifického a originálního. Říkám tomu komplexní tvůrčí psaní. Pojďme si podrobně rozebrat, co to vlastně znamená a proč si myslím, že je to nejlepší možný způsob výuky tvůrčího psaní. Začneme trochou historie. Obor kreativního psaní se historicky věnuje zejména tvorbě uměleckých textů. Jeho cílem bylo od prvopočátku pomáhat absolventům s psaním povídek, básní či románů. Sloužily mu k tomu zejména 2 důležité složky: spisovatelské řemeslo a práce s jazykem. Právě v tomto vnímání se tvůrčí psaní ustálilo v angloamerickém vidění a většinou se tak učí dodnes. Když jsem začínal učit tvůrčí psaní na literární akademii, to byl rok 2011, musel jsem se opřít o fungující zahraniční systém, který za 100 let své existence nabízel dokonale propracovanou metodiku a didaktiku. A ono to samozřejmě fungovalo. Ale postupnými léty praxe jsem v tomto zažitém systému začal něco důležitého postrádat. Tak nějak jsem tušil, že pouze řemeslo a jazyk nenaplňují celou podstatu tvůrčího psaní. Pořád tomu něco chybělo, neboť jsem se neustále setkával s kurzisty a nebylo jich málo, kteří sice ovládali řemeslo i práci s jazykem, ale nešlo jim psát. Jednoduše nevěděli, jak funguje jejich vlastní tvořivost. Mé webové stránky se na počátku jmenovaly kreativita.net, to byl rok 2008. Vlastně jsem rozvojem kreativity začínal, takže se domnívám, že právě díky tomu mi to po několika letech bádání mohlo všechno docvaknout. Tvůrčí psaní není jenom řemeslo a používání konkrétního jazykového systému, ale je to i práce s vlastní tvořivostí. Jelikož uvedené vnímání mého oboru není zcela běžné, začal jsem pracovat na zakotvení tohoto unikátního přístupu v české společnosti. Prvně jsem ho jen tak oťukával. Jak už jsem říkal, články o kreativitě publikuji už od roku 2008. Dále jsem zkoumal tvůrčí proces odděleně od psaní. To byla například má kniha Kreativní zápisník. Později jsem se zaměřil na dětskou tvořivost, abych zjistil, odkud to vše pramení. Příběhostroj. Všechny tyto znalosti jsem následně začal prohlubovat, restart kreativity a propojovat. Což znamená, že již 12 let postupně balancuji jednotlivé složky tak, aby v České republice fungovalo perfektně vyladěné komplexní tvůrčí psaní. Správná cesta rovná se řemeslo plus jazyk plus kreativita. Adepti komplexního tvůrčího psaní by tedy měli zvládnout hned 3 důležité oblasti. Za prvé spisovatelské řemeslo, například výstavbu děje, tvorbu postav, psaní dialogů a popisů. Za druhé práci s jazykem, včetně tvorby neologismů, přirovnání a metafor. A za třetí vlastní tvořivost, to znamená poznání fungování vlastní kreativity a podrobné zkoumání tvůrčího procesu. Komplexní tvůrčí psaní se tudíž zaměřuje nejen na formální výstup, knihu, ale i na tvůrčí proces a sebepoznání autorského subjektu. To má za následek například odbourávání tvůrčích bloků, hledání rezonujících témat a vnitřní motivace, přijímání zpětné vazby, ale samozřejmě i zjištění, za jakých podmínek se autorovi nejlépe tvoří a proč. Je to podle mě nejzodpovědnější a nejúčinnější cesta, jak rozvíjet své tvůrčí schopnosti nejen v podobě psaní. Navíc to přináší jeden nesporný benefit – uplatnitelnost v každodenním životě. Proč je komplexní tvůrčí psaní důležité? Takto unikátní přístup znamenal přepracování vnímání tvůrčího psaní od úplného základu. Takže jsem na akademické konferenci Podoby tvůrčího psaní rok 2019 přišel s vlastní definicí tvůrčího psaní, kterou později otiskl i časopis Host. Odkazy na další zdroje a články najdete pod videem.
Úzce profilové vnímání tvůrčího psaní tudíž v sobě obsahuje poměrně velké riziko nefunkčnosti. A já se za poslední roky nedokážu představit učit tvůrčí psaní jinak, než se zaměřením na všechny tyto 3 důležité aspekty. Každý z nás jsme jedinečný a kombinace řemesla, jazyka a tvořivosti, samozřejmě u každého jedince v různém poměru, to dokáže pěkně zohledňovat. Takže originální, komplexní tvůrčí psaní najdete řadu let v mých kurzech pro veřejnost. Jeho funkčnost byla ověřena tisíci spokojenými účastníky. Díky moc za to. A díky jejich úžasné zpětné vazbě se tento systém každý rok vyvíjí a posouvá. Tak se třeba mrkněte na můj web renenekuda.cz.